Oni to dá ty telefony drahý. Ale tomu řekneš, Honzovi, ať nás vyfotí. No ale, normálně. Nebo máš bez baterky. Ne, já to mám vypnutý. A ne, mě to neříkej, to řekneš tomu potom. To řekneš. Inteligentní obličej. Aj bič. Už to nespol. Strašně baví jako to vědění, víš, že to studování, že jako mě bazou, že... A už si čet ten nový Ráska? Nebo u nás. Co, ale jdeme se dobře na to, nevím, co nepodíval tam tady. Hodíme se všichni, co? Já se jmenuji Martinová. Já tam jdu pro... Jako Věra Martinová, tak já jsem Jana Martinová. Úžasné. To jenom aby věděla, jak to... Já jsem furt Jan Cinta. Ale já furt mám Jana Kašparová. Všechno prostě takový ty své... To je u nás na někoho, nebo on není na někoho, ale je vedlejší vesnice. A ten borec se prostě neustále snažil o kluka. Měl 4 holky. 4 holky a chtěl kluka, aby prostě to jeho jméno mohlo pokračovat dál. Nakonec se prostě nasral. Jo. A řekl. Každá holka už byla jako starší. Pozval si ty kluky a říká, chlapi, jak se oženíte s holkou a necháte si jméno, tak vám dám barák. A to se ty kluci mohli přetrhnout, aby si prostě mohli změnit jméno, aby jim zůstal barák. To nahráváš? Tak nahrávej, to je legendární. Já si myslím. Počkej, já jsem si nahrát tamhle tu filozoficko-fakultní debatu. Který jsou jakoby hraní se slovama, víš, že třeba rozebíráš slova, Pochopení souvislosti. ale pak jsou matematické věci, pak jsou obrázky, a to byl třeba udělal Ano, a vidíš to? Přemenoval jsem z toho baráku a tam takhle spokojený. Sice nemá střechu nad hlavou, ale spokojený. Dobrý, tak se uděláme hned. už taky zaniklo. A když se to podíjí zase 4 kg, tak se to udělá znova, to je docela musím. Ale teď já vím, že to je nějaká. Kdybychom chodili papíry, Jednou budete rádi, viď? víš, jako, Za co? ty tam vedou, víš. Až se uvidíš. Jo. Ale Tam jsou vás zítra, hele. hospodě, jako, 2, 3, 4, 5. Hlavu, tak řeknou, jsi blázen. Ty, Jdeš pro ty drinky? No, já si vím, že... jsi udělal, jsi že... Fič. To je jedna věc. Jdeme se? Další věc je... Jo, no, tak jdem. Není závislá ani na informacích, ale jako bezpečný. Romane, Ale to bylo... ty si pauzu. No, to bylo... Říkám, jak se dříváme... Ty zbrdě, to musím pájet, myslím, že to je, jestli tě zná. Jo, to zná. Aby to zvládla. Já si do pozici. No, říkám, vlastně, říkám, jestli jsem tam byla mě 2krát, nebo jako, jo, jenom si pamatuju to začátku, takovou jako slezinu, že prostě se tam něco slavilo, veď, ale to bylo takový... Hele, natoč mě tak, jako že tady taky se. Ale jo, jako... Já se jdu jako sednu, jako na Člověk, který má... bych věděla, jako, že víte, že tady, no drž to tak, jo. Jak jsem tady taky, jako, nebo... Jsem rád, že to chápu. To se bavím člověkem, který to chápe. Ale ono už bylo... Z začátku je to něco... Bylo něco. To náš úplně máš, jako víš. Ne, tak... To je lepší. Trošku bylo, no. Ale tak to už je... Já se hlásím něco málo první. Ale já jsem slyšela, já vím, že... Právě proto se tě ptám, jestli je to bylo. Já si pamatuju, jako Dušan dříve, když dělala, on dělala furt na byl. Pan Hejha, nástup. On dělal jako... On dělá, ne, on dělá. Jasná věc. Už nedělá na Bousu? Ne, on A dělá. jo, No, ale býval na Bousu a dříve Dušan tam dřív dělal taky. Už dělal teda střednici, ale jako on ho vzdal taky, veď. No a pak jeden čas slyšel, že prý se měl ženit. Ale to mám vůbec nedost. Slyšel, že se prý měl ženit, že prý měl všechno už prý, jako že mě to platilo a že prý ona,
že prej to nějak něco a že prej to všechno na poslední chvíli slyšeli, že prej on dostal zlejčícený, nevím. Co je na tom pravdy, že to prej slyšel od kluku, od tomhle došlo, že opravdu si měl ženit, nevím. Počkej, ty jsi mu dělal s Dušanem. S Dušanem. A ten jeho brácha se jmenuje Zdeněk. Zdeněk. A ten je ten hlavní.